Dobrý den, dneska to bude historie obce Svatý Mikuláš, okres Kutná Hora v Středočeském kraji. Žije zde 879 obyvatel. Obec se rozkládá na dvou nesousedících územích. Jedno z nich je tvořeno z části Svatý Mikuláš a Svatá Kateřina, druhé část je Lišice a Sulovice. Takže první písemná zmínka obci pochází z roku 1306. Dominantou obce je kostel svatého Mikuláše a empírový zámek Kačina. Takže v roce 1850 země Česká, kraj Pardubice, politický i sousední okres Kutná Hora. V roce 1855 to byla země Česká, kraj Čáslav, sousední okres Kutná Hora. V roce 1932 v obci Svatý Mikuláš byly evidovány tyto živnosti a obchody. 3 hostince, 2 kováři, krejčí, 2 obuvníci, řezník, 2 obchody se smíšeným zbožím a trafiky truhlář, velkostatek Tunhenstein. A vy mi napište, jak to vyzvání z kostela svatého Mikuláše v obci svatý Mikuláš u Kutné Hory. Tak to by bylo pro toto bylo všechno. Já se s vámi loučím a svatým Mikulášům přeji všecko nejlepší ke svátku a hlavně vám, pokud se jmenujete Mikuláš, tak a hlavně všem přeju pěkný den. Tak zatím, naschledanou.